Yes! Víš, to! Kurva! 85! Poslední triple. No bože, ne. Ano, ano, ano. Yes. Hnedka pokus potom. Já nevím, jak jsem to udělal, pičo. Yes. Ty pičo. Jeden pokus po zapnutí. Nice, tohle to byl v pohodě Hardemon, akorát já si actually myslím, že 69% klik je hodně impossible. Nevím, proč to tam dali, ale nechápu. Potom je waveka na 60%, myslím, že? A ta je taky hodně těžká. Díky těmto částím je to Hardemon, jinak by to nebylo. Jo? Je to tam insane a jinak je to v pohodě level, jo. Hlavně... Nice, finally, okay.